tam to krásném mramorovém sále Tyršova domu Muchnova paláce. Vše sokolské slety jsou představením veškeré naší činnosti pro všechny, od těch nejmenších až po naše seniory. Celý ten koncept jsme pojmenovali jako Radost na čtyři. Na čtyři písmena tvoří slovo sled, protože my máme rádi, když je málo písmena, můžeme s nimi pracovat ve vizuálu. A náplní těch jednotlivých vlastně liter jsou potom autorské ilustrace od Jaromíra 99. Všesokolský sled je nejvýznamnější akcí sportu pro všechny na světě a jeho význam dokladuje i jeho historie. Je to 140 let od prvního sledu, který proběhl v Praze v roce 1882. Těším se, že se uvidím s cvičenci, ale že se uvidím i s mnohými v hledišti na stadionu.